Pán Bůh nadělil mozek úplně všem, ale málo koho ho naučil užívat. Můžeme se pustit do hry? Můžeme. Bohužel, nevyšlo to. Já vám slibím, že první otázka bude lehká. Souhlasíte? Souhlasím. Naschledanou. Bavil jste se aspoň trochu? Výborný. No, to jsme na tom podobně. Vtáhneme vás do vysoké hry. Dnes ve 20 hodin na jedničce. Katastrofální stav silnic. Jsou rozbité a plné výmolů. Řidiči nadávají, je to peklo, kdo nám zaplatí škody na autech. Proč se silnice neopravují? Ministerstvo dopravy, hejtman Hašek a vy. Dnes ve 21:25 na jedničce. Máte slovo? Umíte lyžovat? Nikdy se na to nestává. Kdo se bojí, nesmí na hory. Opatrně, klouže to! My se blížíme k takovému prapodivnému stroji. Přehlídka adrenalinové zábavy a kaskadérských výkonů v seriálu Hop nebo Trop. Dostaneš rozum, tak mi dej vědět. Zítra ve 20 hodin na jedničce. Všechno je relativní. Všechno je zajištěno. Karel Šíp uvádí. To je ESO. Silvestr za oponou. Já celou akci řídím. Teď dávajte pozor. Kdy, pane doktore, kdy? V sobotu v 8 večer na jedničce. Cestovat z místa na místo? Nuda. Teď frčí cestování časem. Jsme z toho venku. Nová řada seriálu Pravěk útočí. Od 3. července na jedničce. Buďte s Bohem, zbojníci. Ještě nejsem chlap. Slavné historky zbojnické. Každé úterý ve 20 hodin na jedničce. My dva a čas, jsme písničkáři toulaví, my dva a čas. Také jste vždy plní vzpomínek při poslechu písniček, které vás provázely vaším mládím. Pokud ano, máme pro vás mimořádný titul. Zlaté šlágry od A do Z. Legendární písničky v podání legendárních zpěváků. Tak například na 4 DVD a 2 CD uslyšíte a uvidíte ty největší hity Ivety Simonové a Milana Chladila a na dalších 6 CD najdete takové ikony české písničky jako Karla Hálu, Josefa Vašíčka, Rudolfa Cortéze, Juditu Čeřovskou, Jarmilu Veselou, Jiřího Popra, Alenu Tichou a další legendy 50. a 60. let. Stačí si objednat tento mimořádný titul na našem čísle 387 992 992 a pokud to stihnete do 20 minut, získáte navíc ještě jedno DVD zlatých evergreenů a tuto krásnou 300 korunovou slevu. Vy, kteří máte rádi svět širokých klobouků, zvonění kopyt pod sedlem, svět koltů proklatěnízko zavěšených, anebo jen svět obyčejných písniček plných lásky, skal a řek, tak právě vy poslouchejte dobře, protože právě pro vás je tu zlatá podkova country hitů. Na 8 CD najdete krásné písničky v podání Michala Tučného, Valdemara Matušky, Olgy Blechové, Fešáků, Vabyho Daňka, Jindry Šťáhlavského, Starého Sedla a celé kocápky. Stačí zavolat na naše číslo 387 992 992. A kdo si dokáže tento titul objednat do 20 minut, získá od nás jako dárek nejen tuto 300 korunovou slevu, ale ještě 2 dárky. Jedno CD Country Megamix a jedno DVD Zlatý country zpěvník. Zařaďte jedničku. Adam Dalglish se dozvěděl od spisovatelky Millicent Gentlové, jak Sir Paul Baron strávil poslední hodiny předtím, než byl zavražděn.